Ahoj, děti, podíváme se na stranu 62. Je nadepsána užití matematických vědomostí, a my se podíváme na úvodní šedý rámeček. Kolik centimetrů stuhy bude potřeba k jednoduchému převázání balíků? Na mašli bude navíc zapotřebí 20 centimetrů stuhy. Prohlížím si tady ten balík, je takhle jednoduše obvázaný, převázaný a ještě tady je takhle ta mašle. Jeden z možných postupů řešení. Pokud stuhou budeme omotávat balík, budeme počítat obvod. Stuha vytvoří obrys obdélníku. To je pravda. To je tenhle ten obdélník, který má v rozměry tak, takhle má 30 cm, to je daný tady a takhle na výšku 15 cm. Tak, čili ten obvod 30 cm plus 15 cm plus 30 cm a ještě plus 15 cm. Tak to je dohromady. Obvod obdelníku je 90 cm, ale pozor, tady je ještě něco o té mašličce. 90 cm plus 20 cm, ta mašle rovná se 110 cm. Na převázání balíků bude potřeba 110 cm stuhy. Tak tohle si myslím, že není nijak náročné, takže pojďme se podívat do prvního cvičení, přečteme si zadání. Vyřešte úkoly dle zadání. Na obrázku jsou znázorněny tři stejně velké balíky, takže nám vlastně stačí popis jenom tady na tom prvním. Každý balík je jinak převázaný tenhle ten dvakrát, tenhle ten dokonce třikrát, tenhle ten jednou. Na mašli je navíc potřeba vždy 20 cm stuhy, takže tím tou mašli, kterou to obmotáme, plus 20 cm stuhy na tady tu smyčku, kličku. Tak a teďka jdeme pracovat. Ačko. Kolik metrů modré stuhy bude potřeba na převázání jednoho balíku? Tak ale já tady vidím, že tady jsou vlastně. Ten balík je převázaný dvakrát, takže to budou dva obvody. Tak třeba tady to bude O1 a tady O2. Tak se do toho pustíme. Nejdřív ten O1. To je vlastně jaký obdelník takhle, takhle, tak a já obvod obdelníku dvakrát a plus b, takže o1 rovná se dvakrát a teďka tady je dvakrát tahle dlouhá strana a to je, ta je daná tady, takže to je 20 cm plus takhle dvakrát Tady krátká, a to je výška 10 cm. Tak, obvod o 1 rovná se 2 30 cm, obvod o 1 rovná se 60 cm. Tak, teď si to trošku tady promažeme. Tak a podíváme se na ten obvod O2. Takže O2. To je tenhle obvod. Takhle obdélník. Tak a zase rovná se dvakrát A plus B. O2 rovná se dvakrát. Ta delší strana, což je 50 cm, plus a teďka na výšku to je takhle tady a tady 10 cm. 10 cm spočítáme obvod O2 rovná se 2 x 60 cm O2 rovná se 120 cm. Tak a teď to dáme dohromady. 60 cm plus 120 cm a já nesmím napomenout na co? Na 20 cm na mašličku plus 20 cm, to máme 60, 180, 200 cm. Ale já se musím podívat ještě do zadání. Tady je napsáno, kolik metrů modré stuhy. Takže 200 cm převedeme na metry, 1 metr 100 cm, 200 cm, 2 metry. Tak, podíváme se na řešení, trošku zmenším, tak ano, taky to nazvali O1, O2. Sečetli, připočetli, převedli, výborně, 2 metry modré stuhy, tak a teď je řada na vás. Čili B, C, vyberte si, přerušte si na chvíli video a za chvíli se podíváme. A porovnáme si řešení. Tak hotovo. Tak jestli jste se pustili do tady té prostřední krabice, tak tady jsou vlastně tři. O jedna, O dva, O tři. Tři obvody. Přičemž tyhle dva budou stejné. Tak se podíváme na řešení. Ano, O1 a O2, 60 cm, 60 cm, a ten dlouhý 120, to jsme počítali. Tak, sečteno 260 cm, a tady jsme to mohli nechat v centimetrech. No a tohle, to vlastně, to, to C jste nemuseli počítat, protože to už jsem vypočítal já jako O2, což je, no ne obvod ano, ale ještě plus těch 20 cm na mašličku, jo. Takže jste to stejně museli trochu počítat. Takže tam 140 cm zelené stuhy. Docela zajímavé, hezké úlohy, které se můžou hodit třeba, no, až budete na Vánoce balit dárky.